Tak už jsem si dala po cestě půlku Trainoxu, na celý ještě nemám odvahu. Dneska poprvé zkusím zkombinovat s citrulínem, tak jsem zvědavá, aby to dneska pořádně bralo. A tu máš nějaký žlutý, to v tom máš? Klasika, BCAAčka, glutamin. Kreatin namíchanej, ty už několik měsíců jedu BCAAčka ananas, do těch jsem absolutně zamilovaná. Takže proto je to žlutý, Pavlí. Není tam nic jiného, neboj. BCAAčka takhle při tréninku dávám jenom na vršek. Nohy už poslední dobou se mi po každý chce tak jako strašně zvracet, že už zvládnu jenom vodu pít u leg day. Takže BCAAčka takhle si míchám jenom na vršek, no, když zvládnu jaký sladší pití. Když máš leg day, dáváš si třeba i po něm hnedka něco, nebo taky musíš mít pauzičku? Ty jo, někdy je to tak zlý, že jako nezvládnu fakt bezprostředně potom dát ani protein, no, jak je mi špatně. To byl takový případ třeba včera, když jsem měla s Lukášem osladilem, to se to nesklamalo klasicky. Takže teďka mám zatím ještě nějak začátkem měsíce budu začínat dietu. Takže teď jedu ještě, v podstatě dojíždím tréninkový plán, kdy mám 2+1, takže mám v podstatě vršek dohromady, jak ramena, tak záda, s bicepsem a s tricepsem, což jedu teda dneska. Takže v podstatě mi to vychází jenom na 4 tréninkový dny v týdnu, což je příjemný, ale za chvíli už to zase bude taková ta klasika nějakých těch 6 tréninkových dnů v týdnu, no. Takže do party cvičíš vlastně dvakrát do týdne? Jak nohy, tak i ten vrch, no. A snažím se teďka jezdit to víc celovějiš, no. Samozřejmě mín cviku na ty daný partie, protože je to ten vršek dohromady zabalený, ale jsou to celovější taky věci. Kolik cvičíš těch cviků? Jo, teď mám 3 na ramena, 3 na záda, no, v tom tréninku. A ruce? Tak jeden triceps, jeden biceps. A břicho dávám k nohám. Dobře, tak pojedeme. Tak super vychytávka na klíčky. To vždycky všude ztratím, takže myslím, že jsem s klíčkama, tak tady máte odpověď. Tak jo, takže záleží, jak někdy začínám zádama, někdy ramenama. Záleží třeba, jestli chci dát, že je hodně těžký nějaký tlaky na ramena, tak je lepší tím začínat. Možná můžeme klidně začít i ramenama, když vidím, že je tady trochu víc lidí nahoře na těch zádech. Vlastně tlačit ramena dolů, vždycky jsem měla problém to fakt jako procítit ty zadní delty. Se koukali na nový dokument o Arnoldovi, tak člověka to fakt jako namotivuje. Vlastně mě to zajímá, že ty jsi vlastně úplně jiná generace, že ty jsi vlastně jako by děcko proti mně a ten Arnold je úplně jiný století. Jak se ti to líbilo v těch ty 70ky a tady ty, jak tam vlastně byly? No, jako hezký chlapy. Jako musím říct, že kdybych takovýhle týpky jako potkávala ve fitku, tak zase já bych měla trochu problém se soustředit. Právě fakt jako problém, samozřejmě dneska je trochu s těma látkama, že právě jsem se všímala, i když člověk vidí toho Arnolda, toho Zejna, Kolumba, tak v podstatě, že oni mají takovou krásnou pokožku, nemají vůbec nějaký pupínky, nejsou zarudlí, prostě mají takovou hladkou, prostě hezkou pokožku, no.
Prostě musí to být hezký na oko, no, jakmile se tohle ztratí, ten tak duch je to... doby byl takový pěkný, víc tam jako... A tak jako já si myslím, že v té Kalifornii to pořád do určitý jako míry takhle je, i co jsme tam viděli. Prostě to tam na jiný úrovni, no, takže zase člověk to musí brát trochu s nadhledem, že jo, ne, jako si říct, že tady je všechno špatně, tam to vždycky jako by bylo určitě trochu dál. Takže jedině, když to někdo chce, tak se tam musí přestěhovat, no. A nebo jsme na závody, že jo. Po těch mozzarellách a po těch pastách a pizzách je síla. Jo, jinak jsme byli cvičit ve dvou fitkách v Palermu a už si v životě nebudu stěžovat na ovzduší ve fitku v Česku. To v podstatě při každém opakování, když se chtěl nadechnout, tak měl pocit, že se dusí. To úplně jako bez vzduchu a to tam ještě ani takový teplo nebylo. Absolutně si dokážu představit tam cvičit. A tam nebyla klimatizace. Jako jo, jako byly, ale tam takový, jako že mi přišlo, že to ani jako nejelo prostě. Takový nulový, no, klimatizace. A na to, že tam bylo nějakých jenom 25 stupňů, tak to bych nechtěla vidět, co tam fakt jako budou dělat, až budou mít přes 30 v létě. Další tréninky se platí sparring, no, tohle to tahat sám je trochu horší. Ale krásná titulka, ale budeš tam trošku zubatá na tom. A ten, to je normálka. nikdy jsem nepochopila, jak někdo může vypadat hezky při těch tréninkách. No, jasně. To taky nikdy nebyl teda můj případ, no. Tak jo, teďka dám ještě upažování na ramena. Snažím se to teďka hodně vytáčet, což mě teda bolí jako prase. Možná proto mám tak špatný ty ramena, že
si nebyla zvyklá to úplně tak rotovat, než nám to teďka snažím soustředit. Takže samozřejmě tím pádem mi spadla ta hodně ta váha na ty jednoručky, když člověk fakt jako už to od toho počátečního pohybu už to bolí, takže... To taky dělám sedě, abych to trochu jako izolovala. Jo. Čím zmenším, protože to trochu potřebuji rozhýbat. Dáváš teda na to velký důraz, na to vytáčení? Jo, teď poslední nějaký měsíc jsem dostala z prde od trenéra, že to málo vytáčím, že možná proto mám tak na hovno ty ramena, tak se snažím. A fakt jsem přišla na to, že když fakt jako začínám a že to jako takhle protočím, tak je to taková bolest, že pomalu jako ani to nezvednu od těch nohou, no. Takže se na to pokusím soustředit a uvidím, no. Jsou hotový a jdeme na záda. Ještě do hamstringu, když pokračujeme. Nebo ti jako z toho přijde, že to taháš strašně jako rukama, ne? To ne? Jako pak samozřejmě, když už nemůžu, tak jako určitě člověk se snaží si dopomoct všim možným. A ne, jako ze schybu cítím dobře záda. Na široko jsou pro mě těžší, to spíš se pak dávám s nějakou jako dopomocí. Ale extra vytročník, tak asi můžem. To jsou tady všude. Používáš kesy tenhle uchop? Jo, celou dobu jsem vždycky dávala nadhmat, tak teď zkouším změnu, no. A jako, myslím, proč jako takhle na úzko? Takhle na úzko, snažím se i v podstatě třeba nahoře, když to úplně tolik jako neprotáhnu,
že si jakoby neodpočinu a cítím to líp z toho. Mm-hmm. Tak jako intenzivnější, no. A používáš vůbec jako na široko? Jo, občas se po něm stýská, takhle když ten nasadil po mně, chce tenhle sen uchop, abych já teďka v podstatě se nemusím absolutně jakoby za stolik soustředit jako na šíře zad, protože já absolutně už teďka jako nepouzuju v těch NPC pozách, vůbec jako není takhle jakoby roztažený záda, takže spíš v těch zadních pozách jedině, co je vidět, tak jsou zadní delty, no. Takže vlastně spíš na tu hloubku, jako aby to bylo... Takže další bicák? Aha. Většinou teda jezdím takovou klasiku ve stoje s OZ-kou a teďka si užiju tady novou mašinku, zabírá to suprově. Mm-hmm. Zase je to izolovaný, že je to v sedě, takže taky jako super, super volba. Kolik na ty ruce jezdíš teda těch serií a tak? A teďka jsem zvyklá jezdit na trice, se nabízí jenom jeden cvik po 3-4 seriích. No. Thank you.
No, já jsem se naučila všechny partie jít do mrtva, což jsem nikdy tyhle ty partie jako nejela. Tak uvidíme, tak snad něčemu to bude. Mám velké očekávání od téhle sezóny. Čím začínáš vůbec? V půlce října Budapešť. NPC to je? Už jenom NPC. Ale musím říct, nikdy nic si o sobě nějak úplně nemyslím, nějak bych to jako nechtěla úplně jako znevažovat a to, ale jak je možný, že někdo, kdo dvakrát v jedné federaci vyhraje profi kartu bez většího úsilí a tam absolutně jako na to nesahá, tak prostě to mluví sam o sobě. Tak to úroveň víš, to je jasný. To zase nemá cenu asi, si myslím, si nikomu nic nalhávat. To tak. Tak já odejdu poslední zkazovaný. Už tam mám pak tu klientku. Tak konec. Jo. Po tréninku budeš jíst nebo dáš si jenom koktejl teďka před prací? Mám protein s sebou. Teďka poprvé zkouším ten ovocný shake. Aha. S oranžovou tou nabíračkou poprvé. Takže tak. Dobrý, no, takže máš práci teďka. Přesně tak. Poslední měsíc nějakého žraní. A pak už začíná, no, krutej režim. A zase si troufnu říct, že já jsem fakt jako typ, který mu to sedí víc a možná se na tu dietu i dá se říct víc těším. Než... A hlavně vím, že jsem nic jako nevypustila. Mám čistý svědomí, tohle je jakoby off-season, na který jsem se zatím nejvíc soustředila. Takže si o toho fakt jako slibuju a těším se, až uvidím, co ten rozdíl hlavně výsledný. A myslím, že ve vršku tam je velký rozdíl. Doufám, všechno. I nohy musí být lepší, všechno musí být lepší. Tak jo. Děkuji moc.